sluneční songy, dary dary ním papá. Pro hodiny ze severu, básníky a mudrce, du du du. Já co je v internetu sleduju, ale dady ty ty. Pana prezidenta, pana Baštu, historika, pán mudrce a politika, pa pa. Pana Robejška, jo, mudrce a ekonoma, psychologa dobrýho. Pana du-du-du-du-du-du-du, Staňka Petra, pana na-na-na-na, vševědoucího, jo, polihistora, du-du-du, vědce. Má to všechno přečtený, všechny ty tajemný spojení vidí. Wadi dadi didi, dadi dadi di dono. Potom ty mladý hrdiny politický, jako pan Navrábela, muže z ulice, který pro normální lidi budoucnost připravuje, papadá. Slunce vás všechny do svých závojů zabaluje, pa la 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 la. Moudru paní Hogenovou sluneční vílu, pa la la la, zkušenou. Mane de de kra, la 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 la, je pa la oázou filozofie a fenomenologie, panerary, dody, za všechny vás na severu pozdravuju, papadadadidy. Prezidenta Baštu a sbor mudrců, sedmi mudrců už si představuju, pa, jak to krásný království, český, hezký, dodododododo. Zase připraví na návrat můj z Atlantidy, kde už jo 20 let, jo, na nadaninde přezimuju, papada, tady, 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 se vrátím k jezeru, kde má s tím ty backhandy a forehandy, jezdím na kole a plavu, padada, a tajemný nauky, tududy, a solární, a větrný, a pa, jezerní, horský, studuju, panada, provazuju, a koho tam máme dál? Moudýho barda, panadada, jak se jmenuje, nohavicu, pa, který krásný texty má. Na kytaru to mastí mnohem líp než já. Všichni alternativní novináře, který nejenom povídají, nýbrž taky něco dělají na zahradě, v lese. A všechny ty zahradníky, řemeslníky, tanečníky, sportovce a řemeslníky, la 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 la. Žáky, studenty, holky krásný, zahradnice, švadlenky především, řemeslnice, tanečnice, amazonky, heliády. Zamilovaný a okouzlený sluncem na balkoně v Atlantidě, všichni vás pozdravuju, pa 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 da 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 da,
Doufám, že už pěkně připravíte mi to domácí krajinu. Takže pane Baštu, jako krále potřebujem. Když tu sluneční zem naší oslavujem. Pa pa da pa pa, tady dole v Atlantidě. Pa pa ma pa pa, na jeho pa pa. Pa pa. Da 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 da.